úžasnými výkony. Bylo jich celkem 7. Profi strongmeni, chviličku po vyhlášení pánů, kteří tady byli dopoledne. Tak, a nás padla káva. Dámy a pánové, na 7. místě se umístil Lukáš Kamenský s 6 body. Lukáš Kamenský, ale mezi námi, pojďte nahoru. Lukáši, promiň, já jsem tě málem přehlídl, člověče, já jsem zjistil, ale všimlo normálně. 6. místo, Vladimír Kulta, 6,5 bodu. Vláďo, ty ode mě, gratulace. Děkujeme publiku, byli jste úžasní.
Mám před námi, dámy a pánové, vrchol dnešního, alespoň co se obchodního centra Freda Weinstein týče odpoledne a dopoledne. Před námi jsou pánové z české profesionální ligy strongmanů a jsou před nimi celkem tři disciplíny. Pánové, budou mít za úkol mrtvý tax s axo osou 300 kg na počet opakování. Dále zdvih 150 kg kláry na počet opakování v limitu 60 vteřin. A dále zdvih pytle, který má 140 kg na rameno na počet opakování. Zeptám se na mé kolegy z produkčního týmu, zdali můžu pozvat prvního profika strongmana. Takže pomalu se může nachystat Pavel Zadražil. Dámy a pánové, Pavel Zadražil pochází z Nových Dvorů u Kutné Hory, je mu 27. Pavle, souhlasí váha 140 a výška 191 cm. Čerstvý ženáč a tatínek čekatel je letošním mistrem České republiky ve strongmanu. Je to tak? Wow! Můžeš dolů? První úkol, tady dámy a pánové, takzvaný axl deadlift, mrtvý tak s axl osou, 300 kilo na počet opakování. Jakmile bude nástroj, samozřejmě. OK, tak malinká změna. Pavel už tady byl, pojďme si představit všechny profiky strongmany. Na pódium tím pádem přivítám taky Jirku Vytisku. No jo, Jirka Vytiska ze Sušice, je mu 34, váha 145, výška 187, účastník Strongman Champion League Maďarsku 2014. Jirka Vytiska, děkujeme. Jiří Žaloudek, Jirko, pojď i ty za mnou. Na Jirko se tam od Rusnockého ročníku, Jirko byl starý, je to tak? Ahoj. Byl, jo, byl, přátelé. Jirka Žaloudek, je mu 40, je z Čáslavy, váha 128, výška 188, nejdéle soutěžící strongman České republiky. 16 let to děláš, je to srdcař a velký showman. Jirka Žaloudek. Lukáš Svoboda, to je on, Žďár na Sázavou, 32, 142, 192 výška a hlavně přizvy uklády už zvládly 175 kg. Dámy a pánové, Lukáš Svoboda, potlesk pro něj. Pavlíka jsme tu měli, takže jdeme dál. Radek Paták, Ráďa, další strongman profí. Hrudimi je mu 33, váha 142 kg a výška 190 čísel. Radku, jak si dneska věříš? Snad jedna bude, jo? Drží palce. Radek Paták. A konečně Saulus Brusokas z Litvy. Saulus, hello in Obama, how are you today? Yeah, Saulus, přátelé. Pojďme se na ně podívat. What's your weight? Oh, how many? Kilogram, 2 grams. 140. 140 kiláků. A výška, weight? No, něco tak 194. 193. Zdravěsávkér, přátelé, Litva, zástupce zemí, děkuju. My, co jsme se učili ruštinu, no a ruštinu sami už mi omluvíte, že jo. Tak jdeme na to. A přímo tady, Saulus Brusokas, welcome. Let's go. Let's go.
prvním soutěžním úkolu jde o to, o takzvaný mrtvý tah s axlosou 300 kg na počet opakování. Pánové, jaký je tam limit, Pavle? Jaký je limit u první disciplíny? 1 minuta, 60 vteřin, dobře.
Ano, i Pavel Zadražil se koncert... Ne, koncertuje. Říká správně. Koncertuje. No. Svůj výkon. Thank you.
Tak to je on, Jirka Vytiska. Thank you.
dámy a pánové, kolegové z Pupečka nechtějí mluvit na mikrofon, jo? Takže až dneska budu mluvit se Standou večer Pešatem, tak se zmíním, jo? Dominiku, pak se to nás myslíš? Čekáš na paní, co za brigádu čekáš? Jo? Tak jo. Tak co, chlapi, jak to vypadá? Jsme na chystaní, dobře. Lukáš Svoboda, loblip, stryk nápravy, 150 kiláků během 60 vteřin, to je úkol.
Thank you.
pěkné, on jsou pěkné. Pěkná práce. Tak dámy a pánové, dáme si 5-minutovou pauzičku, ať jsme i prochli strohmeni.